Zdravím, já jsem Tomáš, už nějaký čas se věnuju parkouru, což je pohybová disciplína, dneska už v podstatě oficiální sport, kterému se poslední dobou věnuje čím dál více lidí. A momentálně jsem tady v Bohunicích, kde má v blízké době s trochu štěstí vyrůst nové parkourové hřiště. Bylo by to super, kdyby to bylo další možnost, kde skákat pro lidi z Bohunic. Já sám jsem vlastně začal pořádně trénovat, až když se u nás v Židenicích postavilo také parkourové hřiště. Do té doby jsem nikdy nic moc neskákal, tak doufám, že bude to hlasovat a vyjde to a postaví to tady nové hřiště pro děti.